Takže pod Jestřebicemi jsme narazili na takovouto kalvárii, kde máme stejný výjev, jako je v poustevně v Malém Čapském dole, úplně stejný. Je to, myslím, oplakávání Krista. Měla by tam být Panna Marie, tady to by měla být Máří Magdaléna a tadyhle to by měl být, tuším, Jan Evangelista. A nahoře máme Ježíše Krista s nápisem i částečně čitelným Indry a tamhle nahoře je Svatozář. Je to vlastně Kalvárie pod Jestřebicemi. V blízkosti Jestřebických pokliček a v blízkosti Jestřebické skalní brány, takto zasazena přímo vedle cesty. A dokonce, jak je vidět, tak tady probíhaly i nějaké Vánoce.